Krásné ráno vám přejeme z olomoucké zoo, která letos slaví krásné kulaté 60. narozeniny. A co se za tu dobu těch 60 let všechno změnilo, to nám řekne Karla Břečková. Hezký den. Dobrý den. Změnilo se tu toho určitě hodně, protože za začátku, když byla zoologická zahrada otevřená v roce 56, tak jejími chovanci byli spíš domácí zvířata, méně exotická, postupně přibývalo těch exotických a teď už jsme se dostali na nějakých 393 aktuálně druhů zvířat a skoro 2000 kusů. Takže vývoj velký. Jsou to krásné 60. narozeniny. Jak budete slavit? Budeme slavit určitě bombasticky. Chystáme určitě nějaké akce pro veřejnost, chystáme akce i pro média, pro našeho zřizovatele, pro veřejnost chystáme speciální hru. Těšíme se celkem, že jim spustíme hru někdy začátkem června, která bude probíhat až do konce tohoto roku. Budou si při každé návštěvě zoologické zahrady moct tuhle hru zahrát a pokud budou úspěšní, tak je čeká nějaká odměna a pokud budou neúspěšní, tak aspoň nějaká drobná sladká. Když se dívám na ty žirafy, tak jich tady máte celkem dost. Kolik? Momentálně máme 19 kusů žiraf, i když v loňském roce už jsme se došplhali na rekordní číslo 22 kusů, což už téměř pro nás bylo tak jako, že už to bylo docela na hranici, aby jsme kapacitně je zvládali. Takže jsme odeslali několik kusů do jiné zoologické zahrady, takže teď jsme na stavu 19 kusů, což i tak je poměrně vysoké číslo a díky tomu je musíme dělit na několik skupin, takže tady v záběru vidíte naši menší skupinu a druhá skupina je na druhé straně jejich vnitřního pavilonu. Jak máte rozděleny jednotlivé expozice? Některé rozdělení panuje nebo setrvává ještě z dřívějších dob, takže ještě stále máme třeba pavilon opic, kde jsou združeny různé druhy opic, ale už se snažíme přicházet na tu momentálně atraktivnější formu, to znamená na formu rozdělení zvířat podle jednotlivých světadílů. Tady zrovna stojíme u Afriky, takže můžete vidět žirafy, za námi v safari běžně bývají přes léto oryxy, kteří jsou momentálně teda ještě zazimovaní a do budoucna tady chystáme ještě nový pavilon, který bude združovat také několik druhů afrických zvířat. Jaká jsou další zvířecí lákadla kromě žiraf? Velkým lákadlem naší zahrady jsou lvi berberští, které pravidelně rozmnožujeme. Už jsme odchovali 19 koťat. Pak máme teď mláďata u tygrů usurijských a velká naše specialita jsou mravenečníci. Chováme velké i stromové a taky je rozmnožujeme, což nikde jinde v Čechách a na Slovensku není. Jak blízko se ke zvířátkům můžeme dostat? Můžeme si je třeba i pohladit? Jak ke kterým? Pohladit si můžou děti třeba kozy, ke kterým můžou přímo do výběhu, můžou je krmit a hladit. Pak máme několik průchozích výběhů, jako výběh klokanů, psounů a pštrosů a náš velice atraktivní průchozí výběh makaků červenolicích. A pak máme ještě jednu specialitu a to si můžou lidi speciálně objednat. Jsou to programy, které nabízíme dopoledne ošetřovatelů a tam se dostanou přímo blízko ke zvířatům, ale jenom k určitým vybraným. Na portálu Kudy z nudy jsem četla, že tady máte taky takovou mořskou raritu. Co to je? Máme krásná mořská akvária, dvě obrovská, jedno 42 000 litrů a druhé 17 000 litrů. Máme dva žraloky a máme takové rarity, jako jsou třeba ostrorepy a nádherné tvrdé i měkké korály. A taky je možné se na celou zoo podívat a nejenom na celou zoo, ale na celou Hanu. Odkud? Naše specialita je kovová vyhlídková věž, kde z výšky 29 metrů nad zemí se můžou lidi dívat v podstatě na celou Hanou, protože výhled je do všech čtyř světových stran. A jaké plánujete novinky? Nebo co plánujete dalšího? Plánujeme toho hodně. Průběžně neustále zahradu modernizujeme, renovujeme. Letos začneme stavět úplně nový pavilon, který bude africký, združí čtyři velice atraktivní druhy afrických zvířat a bude tady kousíček od nás. A budeme dál rozšiřovat safari a budovat a budovat. Tak držíme palce, ať to všechno vyjde, mějte se krásně a na viděnou. Děkujeme moc a snad taky někdy naschledanou ještě. Mějte se moc krásně, užijte si dnešní den a ahoj. Tipy na víkend vznikly za podpory agentury Czech Tourism a portálu kudyznudy.cz.